Jste stále v pohybu. Je to váš každodenní životní styl. Pohyb je vášeň. Vášeň každého z vás. A každý den vám pomáhá Bioptron se svojí přirozenou léčivou silou polarizovaného světla. Certifikovaný a klinicky testovaný lékařský přístroj Bioptron bezpečně a účinně zmírňuje bolest, léčí rány, potírá deprese i další zdravotní potíže, které vás mohou brzdit. Bioptron od Ceptr Medical.